Zdravíme všechny hokejové fanoušky a příznivce Šance ligy. Týden opět utekl jako voda a máme tu pondělí a s ním další díl vašeho oblíbeného podcastu První liga taky liga. Teď se budu opakovat, ale znova děkuji vám všem, kteří nás posloucháte a kteří mi píšete a reagujete na Instagramu skrz zprávy a nebo ankety, co dávám na stories. Moc si toho vážím a každá vaše reakce mi vždycky udělá opravdovou radost. A to se týče i těch pozitivních, které jsou zatím naštěstí stále v dostatečné převaze, tak i těch negativních, které mě zase podněcují ke zlepšování a napravení vlastních chyb. Takže ještě jednou díky všem a poslouchejte nás dál. A kdyby někdo z vás čirou náhodou nesledoval náš Instagramový profil prvniliga.takyliga, okamžitě tam nabíhej, sleduj a lajkuj. Lobbing. Jak všichni dobře víte, epidemiologická situace u nás stále není moc dobrá, ba naopak, ale my se tím nenecháme odradit samozřejmě. Pro mě je nejhorší hlavně to, že se nehraje hokej a tak přesně v tenhle moment vlastně nemám o čem povídat. A tak místo toho stalkuju hráče na sociálních sítích jako správný redaktor a tak vím, že spousta havířovských hráčů si třeba udělala výlet na Lysou horu. No a taky vím, že většina z nich si k tomu nevybrala vhodnou obuv a na zasněžený vrcholek Lysé hory vyrazili dost vyletněný, klidně v teniskách, takže tímto bych chtěl pochválit Dominika Sklenáře, který byl jediný natolik prozíravý, že si vzal zimní boty. Honza Stryček z Jihlavy zase každý den sdílí svoje navařené a napečené dobroty na svém instagramovém profilu Honza v kuchyni. Já jsem zrovna bohužel na dietě, takže většinou musím jenom utírat sliny z koutku a smutně závidět. Další kluci se zase nejlíp zabaví na rybách, třeba Patrik Marcel, ale u toho bych podle jeho muskulatury spíš typoval, že přímo do té vody skočí sám a ty štíky a candáty bude lovit vlastníma prackama. No a další ranář, Michal Foltín z Kadaně, by se zase určitě nestratil ve Stardance, protože taneční kreace, které předváděl na tóny ruských skladeb, byly, řekněme, obdivuhodné. No od minulého dílu také vyeskalovala situace v Třebíči, o které jsem mluvil minule. Do éteru byla totiž vypuštěna nahrávka celého více než hodinu dlouhého meetingu, který vedl s hráči trenér a sportovní manažer Roman Mejzlík. Poslechl jsem si ho celý a rozhodně to stojí za to, když nebudete mít hodinu a čtvrt co dělat, tak si ho určitě poslechněte taky na webu eSport.cz. Už o tom bylo dost řečeno a napsáno, tak snad jen pár mých poznatků. Pan Mejzlík mě po minulém díle nenechal zakázat, což je dobře. Pan Mejzlík má ve spoustě věcí, které v té nahrávce zazněly, pravdu. No a když nic jiného, tak se tam dozvíte třeba zajímavé informace o ekonomice a hospodaření klubu v první lize. Ale nemyslím si, že zrovna Třebíč je ráda, že tyhle informace jsou veřejné. No a vůbec ta forma sdělení od Romana Mejzlíka je zvolená dost nevhodně a navíc některé věci si asi mohl úplně odpustit, třeba to, jak tam uráží partnerky hráčů a má různé průpovídky k jeho vlastnímu osobnímu životu a hlavně to, že skoro na hráče hodil náhlou a tragickou smrt trenéra Radka Nováka, která přišla po minulé sezóně, to už mi přišlo opravdu dost přes čáru. No ale přes čáru je na druhou stranu taky to, že ta nahrávka vůbec byla vypuštěná ven někým z hráčů a ten, kdo to měl na svědomí, bude teď mít asi hodně sevřený půlky, až příště vstoupí do kabiny, ať už to bude ta třebíčská nebo třeba nějaká jiná, protože to se asi rozkřikne. No a navíc po tom mediálním tlaku a souvisejících okolnostech to bohužel Roman Mejzlík neunesl zdravotně, skolaboval a musel být v poměrně vážném stavu hospitalizován v nemocnici. Takže tímto mu samozřejmě přeju brzké uzdravení. No a k situaci se mezi tím vyjádřila i hráčská kabina Třebíče vesměs pozitivně směrem ke svému trenérovi a pod tímto prohlášením byli podepsáni téměř všichni hráči Ačka. Dodatečně tam byl, pokud jste si toho nevšimli, tak bylo to opravdu dodatečně, tam byl dopsán Václav Čejka a najdeme tam i jméno Karla Nedbala, tedy dvou hráčů, kteří v úplně tom prvním prohlášení klubu měli v Třebíči skončit. No ale jméno Šimona Satmáryho, mimochodem hosta naší 7. epizody, kterou si určitě poslechněte, pokud jste ještě neslyšeli, tak jeho jméno tam nenajdete, protože ten už na Vysočině definitivně a oficiálně skončil, ale zrovna po něm asi i v této situaci každý ambiciozní
tým skočí, protože to bude posila pro jakýkoliv tým. No a určitě jste zaregistrovali i nedělní protesty proti vládním nařízením na Staroměstském náměstí v Praze, ke kterým se hlásili i členové fanouškovských a ultraskupin některých prvoligových klubů mimo jiné. OK, tak právo demonstrovat nikdo nikomu nebere, s tím se nedá nesouhlasit, ale zrovna v téhle poměrně dost kritické fázi vývoje epidemie to asi zrovna nebylo úplně vhodně zvolené datum. A navíc to, co přišlo na konci, respektive po té oficiální části demonstrace, kdy začaly lítat dýmovnice, dělobuchy, popelnice a já nevím co ještě, a došlo na konflikty s policií, tak tomu už se samozřejmě dalo vyhnout úplně. Ale chápu, že ultras jsou značně nevybouření, když jim vláda odpírá jeden ze smyslů jejich existence, tak si to zkrátka museli někde vybít, ale až si přivezou ze staromáků covid a budou skučet někde v posteli, tak jim zrovna asi do křiku nebude. No a mezi tím zástupci jak fotbalových, tak hokejových klubů jednají různými formami s vládou, aby jim byl umožněn alespoň plnohodnotný trénink, když už nic jiného. Protože zápasů vypadá to se nedočkáme minimálně do začátku listopadu a když už by soutěže měly odstartovat, pravděpodobně to na nějakou delší dobu bude úplně bez diváků. No to nejsou úplně dobré vyhlídky a já jenom doufám, že některé, především tedy ty prvoligové kluby, to úplně ekonomicky nepoloží, protože i to se klidně může stát. Komu se daří? V uplynulém týdnu se samozřejmě nehrála žádná soutěžní utkání a tak tentokrát můžu jenom shrnout, komu se povedl úvod do té zatím přerušené sezóny a komu ne. A v té první kategorii nemůžu nezmínit Petra Chlána. Ten je na čele produktivity celé soutěže s 12 body a se 7 góly je také nejlepším střelcem šance ligy. A to nezbírá žádné druhé asistence, pro které by si jezdil k rozhodčímu. 11 z těch jeho 12 bodů je primárních, to znamená buď za gól nebo za první asistenci. S plus 9 body vede tabulku pravdy a mimo jiné je také skvělý na buly, třeba v útočném pásmu vyhraje skoro 64 soubojů o puk v kruhu. No a jeho střelecká úspěšnost se zastavila na úctyhodných 28%, to znamená, že skoro každá jeho třetí střela skončí gólem, no a to přitom na ledě stráví průměrně jenom 15 minut, takže mimořádně efektivní. A z Chlániče zkrátka roste komplexní centr a pokud bude pokračovat v takových výkonech a v tomhle růstu, povolání do extraligy ho určitě nemine a myslím si, že by to mohlo být klidně ještě letos a možná hodně brzo, pokud se tedy soutěže rozjedou a já mu to hodně přeju, protože jeho je letos zatím opravdu radost sledovat na ledě. Druhým hráčem, který hrozně vyletěl v novém působišti, je kolínský Jakub Husa, tedy Chlánův ještě loňský spoluhráč z Prostějova. Ten chodí na led prakticky neustále, svůj ice time hlavně dokáže náležitě využít. Z 10 body je nejproduktivnějším backem celé ligy. Chodí na přesilovky na oslabení a jeho průměrný shift se blíží hodnotě 1 minuty, což je jedno z nejvyšších čísel v celé šance lize. No a na to, že Kozlové zatím víckrát inkasovali, než sami skórovali, je Husa na plus 8 ve statistice plus minus a na ledě byl jenom u 4 inkasovaných gólů. No a s ním na ledě Kolín hlavně soupeře přestřílí, což nemůže říct skoro žádný z jeho spoluhráčů. Takže Jakub Husa je rozhodně zatím posilou, která se Kolínu nejvíc vyplatila. No a abychom zabrousili i do brankoviště, tak kromě jiných skvělých výkonů bych tady určitě rád zmínil Petra Hamalčíka z Ústí nad Labem. Ten zatím jasně předčil jak Radka Háse, tak Marka Švarce a celkem nečekaně je nejlepším brankářem Severočechů i ve svém mladičkém věku, protože Petrovi je stále jenom 20 let. Jeho úspěšnost se ve třech zápasech, do kterých naskočil, vyšplhala téměř na 94%. Ze 78 střelích za sebe pustil jenom 5. A některé jeho akrobatické zákroky v těch zápasech opravdu stály za to. No a tohoto golmana určitě ve zbytku sezóny sledujte. Komu se nedaří? Na druhé straně vybírám na každém postu hráče, kterému se start do sezóny zrovna nepovedl. V útoku jsem se letos hodně těšil na Matyáše Filipa, který byl loni nejproduktivnějším juniorem celé šance ligy. Sedl mu hlavně konec sezóny v Ústí, kdy si hodně rozuměl v jedné formaci s Přemyslem Svobodou. Na ledě dokázal ujet všem obráncům a buď sám rozhodnout, nebo to naservírovat parťákovi do prázdné kasy a nejednou vymíchal nebo nasadil housle i o generaci starším a zkušenějším backům. Jenže letos nakladně mu to zrovna nesvědčí, možná i proto, že brousí jenom čtvrtou lineu a odehraje jenom 9 minut za zápas. V
8 duelech nazbíral jenom jeden bod za asistenci, je na minus 3 a hlavně jen 5x stihl vystřelit na branku, což je opravdu hodně málo na jeho poměry. No a zrovna Matyášovi by určitě prospěl nějaký trade nebo hostování do týmu, kde dostane patřičný prostor na rozvinutí svého talentu. No mezi beky se rozhodně víc čekalo od Lukáše Blahy z Kolína, nebo alespoň já jsem od něj čekal víc, protože do Kolína přišel jako jasný lídr obrany, jenže právě v defenzivní činnosti zatím strádá. Byl na ledě u 15 inkasovaných gólů a to jich Kolín dostal celkem jenom 22, takže jenom 7x se stalo, že Blaha nebyl na ledě, když Kolín inkasoval. Navíc na hřišti byl jen u 3 střelených branek, z nichž o jednu se postaral on sám. Během jeho pobytu na ledě soupeř Kolín téměř dvojnásobně přestřílí a dostává ho tak pod pořádný tlak. No a posila z Chomutova se tedy bude muset pořádně otáčet, aby se nestala pouze posilou na papíře, ale tou opravdovou posilou. No a v brankovišti zatím selhávají brankáři Litoměřic. Úspěšností jsou jak Adam Beran, tak Tomáš Král na úplném dně tabulky a právě druhý jmenovaný, zkušený gólman je z pravidelně chytajících brankářů s úspěšností pod 86% vůbec nejhorší. No a o moc lepší není ani jeho průměr, téměř 5 branek na zápas. Ale ani jeho kolega si nemůže zrovna vyskakovat, Adam Beran, protože jeho čísla jsou jenom o chloupek lepší a navíc už si stihl připsat i dvouminutový trest, který navíc dokázal po 11 vteřinách potrestat kladenský Adam Kubík vstřelenou brankou. Je ale pravda, že obránci Stadionu brankářům příliš nepomáhají a propustí na ně skoro 34 střel za zápas. No i když jsou kališníci směrem dopředu dost produktivní, musí myslet i na zadní vrátka a brankáři jim zatím moc jistoty nedodávají. No a od čísel a statistik se přesuňme k dnešnímu hostovi. Dost lidí mi psalo, kdy už konečně bude někdo z Přerova, takže dneska jste se dočkali. Naším dalším respondentem byla totiž stálice zubrů posledních let a produktivní lídr Roman Pšurný. S ním byla na natáčení opravdu sranda, ještě než jsme začali, tak mi třeba sebral desky s přípravou a zkoumal, co jsem si na něj nachystal. No a dáreček mu připravil i jeho spoluhráči, kteří mu prostřednictvím našeho Instagramu poslali dost zákeřné dotazy. No ale Pšurka je celkem v klidu dokázal odpálkovat. Proletli jsme s ním celou jeho hokejovou cestu, která v sobě zahrnuje i 2 roky v zámoří, v juniorské VHL. Probrali jsme jeho techniku na buly, to, jak a kdy komunikuje s rozhodčími a taky to, jak je možné, že v Přerově i přes absenci opravdových hvězd dokáží hrát tak skvěle a produkovat hlavně hráče pro extraligu i pro reprezentaci. Takže už to nebudu protahovat, stejně ty moje žvásty část z vás vůbec neposlouchá. Tady je Roman Pšurný. Zdravíme všechny posluchače našeho podcastu První liga, taky liga. Momentálně se nacházíme v Meo aréně v Přerově. No a naším dnešním hostem je opora zubrů z posledních sezon a nejproduktivnější hráč Přerova loňské sezóny Roman Pšurný. Romane, vítej v našem podcastu. Zdravíčko. Romane, ty jsi během své kariéry hokejové docela dost cestoval. Tak co nakonec stálo za tím, že ses tady na těch posledních 5 let usadil v Přerově? Je to tady tak dobrý? Tak za prvé, a za druhé hlavně to, že nejstarší syn začal chodit do školky, kde jsme postavili na Rackové barák, kousek od Zlína, takže já když jsem se vlastně tehdy, když jsem věděl, že budu končit ve Varech, tak jsem hledal nějaké angažmá, nechtěl jsem ještě končit s hokejem, protože ještě jsem se necítil, tehdy mi bylo tuším 28 možná, s tím, že jsem věděl, že na extraligu to asi po takových sezónách, co jsem měl v extralize nebude, tak jsem si obvolával tady vlastně prvoligové kluby a tehdy vlastně Vsetín hrál druhou ligu. Byl jsem v kontaktu s Prostějovem a pak jsem ještě byl v kontaktu s Přerovem a nakonec prostě po zvážení všech pro a proti jsem podepsal na sezonu tady a malý začal chodit do školky. Potom jsme postavili barák, začal chodit do školy, dneska je ve 3. třídě. Dcera chodí do školky, čekáme 3. dítě, takže samozřejmě dneska už je to víc jako o rodině, než prostě o nějaké honbě za sportovní kariérou. Samozřejmě nebudu zastírat, že kdybych za to nedostával nějaký slušný peníz, tak asi jsem se už věnoval nějakému civilnímu zaměstnání, takže asi tak. Takže teď už to je za žádným velkým cestováním jako neželiš? Tak máme školu, máme kroužky různé, doma máme psa,
Takže ono někde vycestovat, tak bych musel nechat rodinu doma a to bych asi nedával, takže prostě buď je to Zlín, když mě ještě někdy vytáhnou třeba náhodou, nebo je to prostě Přerov, Vsetín, něco tady kolem Komína. Uh-huh. Když jsi mluvil o nějakým civilním zaměstnání, tak ty ještě mimo hokej jakoby máš nějaký takovýhle závazky nebo... Nemám vůbec nic, nikdy jsem, řeknu to tak, že v podstatě teď jsem, co byl koronavirus, nebo co tady je ta panika tady tohoto, tak vlastně jsme nevěděli poteď po sezóně, co bude, tak březen, duben, vlastně březnu jsme skončili, tak duben, květen jsem šel ještě s Radkem Čípem a s Hildou Dvořákem k lopatě, stavili jsme chodníky a vyzkoušel jsem si, co to obnáší a samozřejmě tím pádem jsem zjistil, že hrát hokej je super, o to víc si toho vážím a potřeboval jsem to určitě, abych zjistil, že i když třeba někdy mě ten hokej jako štve, tak pořád je to prostě super práce. Takže jako rukama se živě to pro tebe zatím není, jo? Neříkám, že není, ale když porovnávám ty dvě možnosti, tak prostě člověk je o půl jedné v jednu doma. V podstatě samozřejmě víkendy hrajeme zápasy, ale pořád prostě v porovnání s tím časem té práci a to, tak je to prostě všecko 101. Navíc z týmového hlediska ale se ti tady musí líbit, protože fakt každý rok se posouváte už po tom postupu, vlastně, co Přerov postoupil do první ligy, tak jde pořád nahoru. Loni jste vytvořil vlastně klubový rekord v bodech i byli jste na druhém místě, což se dřív nepodařilo, tak asi z tohohle ohledu to je super, ne? Tak tady panuje tak celkově rodinná atmosféra, tady i spousta kluků třeba, co tady prošlo Přerovem, tak si myslím, že to potvrdí. Když už je něco špatně, tak pořád se tady vlastně k nám chovají jak lidem, což třeba kolikrát v jiných klubech, co jsem zažil, tak nebylo. To bylo vyloženě prostě, že si obchodní artikl a i to prostě tady nahrává tomu, že ten Přerov prostě se dostal do podvědomí těch hráčů jako poměrně zajímavá prvoligová destinace. No. Navíc ty kluci, co pocházejí tady z Přerova, tak se sem rádi vracejí, což ukázala i letošní sezóna, kdy několik prostě odchovanců se vrátilo zpátky a chtějí to tomu klubu trošku vrátit. No tak asi máš na mysli Vlastu Dostálka teďka, teď nevím ještě koho dál myslíš, ale... Tak třeba Kuba Svoboda, který tam byl. Jasně, všichni. Kuba Svoboda, který tam byl přede mnou. No. No však jo, tak ona ta soutěž celkově není, neřekl, že by byla špatná, samozřejmě v extralize jsou hráči kvalitnější v rychlosti provedení, bych řekl, ale rozhodně to není jakože v rychlosti bruslení nebo v osobních soubojích bych řekl, že je to na stejné úrovni a když někdo třeba přijde z extraligy, tak třeba kolikrát, když říkají kluci, že je to jako rychlejší hokej, takový živelnější, takže samozřejmě má to své specifika. No. Navíc sázíte tady hodně na atmosféru, teďka samozřejmě to teda je trošku jinak, ale v těch předchozích sezónách lidi tady uměli vytvořit super kulisu, chodí tady hodně, takže i to je určitě článek toho, proč tady pořád zůstávat, protože na těch zápasech se musíte cítit skvěle, na těch domácích. No je to tak, no tak když člověk přijede do Benátek nebo do Kadaně, tak... Samozřejmě jsme profíci, takže měli bychom u mě zahrát před jakoukoliv návštěvou, ale když tady přijde plný dům na Prostějov, na Vsetín, pamatuju si, když tady samozřejmě hrála Slávě tehdy první sezónu, nebo jak tady jednu sezónu hráli Vary, nebo když přijelo Kladno, tak tady lidi prostě si toho váží a umí vytvořit tu domácí atmosféru a když spousta kluků tady hrálo jako hosté, tak říkali, že prostě fanouci jsou skvělí, už jenom to, že to není jak na divadle a umění soupeři dokáže ocenit to, že prostě ten hokej je před kulisou. Že jo? Loni se došli tak vysoko i díky hodně dobrý obranné práci, protože se dostávali skoro nejméně gólů ze všech týmů. Byl to jako váš cíl prostě zaměřit se na tu defenzivu a hlavně nedostávat vzadu góly? Náš cíl byl vždycky vyhrát zápas, takže jestli jsme vyhráli o gól nebo o dva, to už na to se historie neptá. Je pravda, že jsme měli problémy docela s dáváním gólů loni a o to méně jsme jim museli dostat. No a měli jsme, myslím, nejlepší brankářskou dvojici v lize, jak Lukáš Klimeš, tak Míša Petrásek. Prostě to byla jistota v bráně a
Věděli jsme, že pokud prostě dáme první gól, takže můžeme hrát to, co chceme, a že kluci v bráně to zavřou a spousta bodů v podstatě udělali jenom gólmani, že? Takže oni, já bych řekl, že udělali takových 30-40 bodů jenom tím, prostě, že čapali, a to se pak samozřejmě každému týmu hraje jinak, když ví, že se může na gólmana spolehnout. Dneska vlastně už v tom hokeji platí, že všichni se musí vracet dozadu a všichni zase jedou dopředu. Mm-hmm. Jseš takový poctivý, že se vždycky zepředu snažíš i vrátit zpátky, nebo už seš trošku línej? Tak neměl bych to říct, ale samozřejmě, že člověku se někdy nechce dozadu, ale my starší hráči samozřejmě bychom měli jít příkladem těm mladším, a dneska mám v lajdě Tomáše Doležela, za kterého toho mi seslalo samo nebe, protože vím, že když to nestihnu první já, tak vím, že se na to můžu spolehnout, že to prostě odbrání, protože to hrával na Slávii spoustu roku, takže kolikrát se jenom stoupnu ke svému bekovi nebo místo něho jak bekovi a můžu ho tam nechat, takže to je to jednodušší, no, když máte takového spoluhráče v lajně. Jinak ve Švédsku třeba, který produkují strašně moc obránců prostě do NHL, tak tam trénují hodně dlouho i do pozdějšího věku, že se točí hráči na různých postech, že obránci hrajou v útoku. Ty jsi někdy nehrál beka, někdy ve své kariéře? Maximálně na tréninku, ale v zápase si nepamatuju, že bych někdy nastoupil tehdy, když já jsem byl mládeži, tak se to samozřejmě ještě neprodukovalo. Dneska už vím, že tata trénuje vlastně 7., 9. ve Zlíně, že to dělá i na zápasy. Takže lákalo mě to vždycky, no. Dělám si často srandu z Mikuláše Zbořila nebo dřív z Radka Palí, že toho beka může hrát člověk do 50. A samozřejmě to tak asi není, no. Tak dneska už ty nároky jsou takové, že dneska 5 dopředu, 5 dozadu, a kolikrát se stane, že myslím, že loni jsme dokonce dali góla, že 2 beci jeli 2 na 1 od nás. Dali góla, takže ten hokej se prolíná, a když sleduju teďka třeba záznamy NHL, tak to tam je, že kolikrát je v 5 nejproduktivnějších hráčích toho týmu jsou 2 beci, takže asi tak. No. No a co v bráně, protože i někde na severu viděl jsem i metody, že normálně i hráči spole chodí na tréninku do brány, aby si jako viděli tu hru z jiný perspektivy. Stál jsi někdy v bráně ve výstroji? Stál jsem v bráně ve výstroji předloni na posledním tréninku, když už jsme vypadli z play-off a nechtělo se mi už ani oblíkat, tak jsem se s Jurajem Šimbochem tehdy domluvil, že on pojede do pole, že jsme hráli jenom tak prostě o 50 korun na 2, a stoupil jsem si do brány, a hokejista Jakub Šlahař tehdy nabruslil, dneska extraligový player, nabruslil z pravého křídla a schválně mi to poslal na hlavu, a v ten moment jsem věděl, že to byl nesmysl. A už jsem tlačil očima čas, ať už je konec toho tréninku, protože to asi není nic pro mě. A dohrál jsi to v té bráně? No, dostal jsem to tam, ne, dohrál, dostal, a tak jenom, aby mě to moc netrefilo, no. Jinak tady v Přerově hodně i sází na to, že zapojují svoje mladý hráče, a hodně často se v posledních letech stává, že to dotáhnou fakt na reprezentační, minimálně se razí v mládeži, do extraligy, což loni ukázali tady kluci, Kuba Navrátil, který s tebou hrál v léně. Honza Dufek. Furšťák tehdy, no. Ano. Takže i z tohohle pohledu se tady pracuje asi v klubu skvěle i z mládeží, nejenom v Ačku. Do toho já tak úplně nevidím, nicméně asi ta kauza teď s tím svazem asi uškodila mládeži tady hodně, protože vlastně junioři nehrají nejvyšší soutěž, takže to nemá návaznost. Spousta kluků, co vím, co říkala Ďa Kočára, tak z dorostu, co mohli, tak šli prostě za lepším, protože pokud ten klub nemá kontinuitu, tak to prostě ovlivňuje všechno, a myslím si, že cíl klubu je asi postoupit s juniorkou zpátky do nejvyšší soutěže, aby se vlastně ta návaznost obnovila. Jak říkáš, no, tak někteří kluci vlastně zjistí, že i když začnou v Přerově, tak třeba tady ty 2, co jsem jmenoval, tak pak ve Zlíně vyletěli a na konci třeba hráli o mistrovství světa, že? Takže rozhodně to tady asi není na to, že když tady někoho pošlou, takže je to za trest, a spíš by to pro ty kluky mělo být jakože takové upozornění, že asi v tom extrémním klubu nepracují, jak mají, nebo třeba nemají místo, zrovna nemají štěstí, trenéry nestaví. Těžko říct, to je asi u každého jednotlivce individuální, ale
když sem přijdou do toho Přerova, tak většinou dostávají spoustu času na ledě a začnou si věřit a potom třeba se vrátí do toho klubu svého mateřského v úplně jiné pozici. A navíc to neplatí jenom u mládežníků, protože když si vzpomenu třeba na Kubu Ference, který tady hrál roky první ligu a teďka je prostě stabilní back ve Zlíně úplně v pohodě. Takže ta první liga asi nemá tak špatnou úroveň, jak se třeba obecně tak jako traduje. Jako rozdíl tam je určitě v té kvalitě toho provedení těch hráčů, v té rychlosti s tím kotoučem. Jak už jsem říkal, liga to asi úplně špatná není, jak říkal Desi Venca z Kuhraví, co jsme spolu hráli ve Varech, tak je to těžší soutěž za méně peněz. No a když jsme mluvili o těch mladých, vlastně Kuba navrátil co loni s váma hrát celou sezonu v Leně, vystřelil do extraligy, určitě jste mu oba dva s Tomášem Doležalem pomohli. Sedí taková role, že prostě těm mladým říkáš občas co a jak, usměrníš je trošku? Tak přece jenom podle občanky už patřím těm starším, tak jako řeknu jim svoje, když chcou poslouchat, tak jim poradím rád. Sám si pamatuju na sebe, že moc se mi jako staré hráče poslouchat nechtělo. Dneska bych samozřejmě to viděl jinak, že přichází to s věkem asi, ten rozum, zkušenosti a všechno kolem. Navrc byl takový, že si ve spoustě věcí dal říct, v některých věcech měl svoji hlavu, pak stejně nakonec zjistil, že je to tak, jak jsme mu třeba s Dělíkem říkali a my mu přejeme, ať se v extralize uchytí, ať dává góly tak, jak dával dál a prostě ta jeho kariéra má vzestupnou tendenci a uvidíme, jak to s ním dopadne všechno. Ty jsi ze svého individuálního hlediska loni prožil v podstatě, nebo když budem brát body, nejlepší sezónu v kariéře. Jak to, že ti, nebo tobě vám celému tomu útoku, tak sedla ta sezona? Tak my jsme spolu hráli už tu předchozí nějak na konci, když se vyměnil trenér přece chtěl za trenéra Kočaru, tak nás tehdy dal k sobě a už jsme spolu odehráli tu předchozí sezónu nějakých 20 zápasů, jestli si dobře pamatuju. Sedli jsme si asi hokejové tak lidsky a spoustu gólů jsme dali v přesilovkách. Každý měl v té lani nějakou úlohu, kterou si myslím, že jakž tak splnil a potom se to vlastně ukázalo i na tom ledě a teď tam máme Vlastiu Dostálka, což je trošku jiný tým než Kuba Navrátil a teďka jsme spolu vlastně odehráli nějaké přáteláky, hrajeme spolu mistráky, uvidíme, jak to bude dál v sezóně. A nějaké góly už jsme tam dali, co se od nás očekává, tak snad se nám bude dařit stejně jak loni. No. Ty jsi dřív spíš góly připravoval, ale loni jsi měl 27 gólů. Kde jsi nabral takovou střeleckou slinu najednou? Manželka mě pořád doma usměrňuje, že málo střílím, protože já často a rád sleduju ty highlights NHL a oni tam dávají góly, mě přijde odevšať z rohu za brány a ona vždycky přijde, zrovna vidí ten gól a říká, vidíš to, já ti říkám, že máš furt střílet, tak mám tam takovou červíčka vzadu, že dřív jsem jako hledal, málo jsem střílel, teď se snažím teda víc. Kolikrát je ta střela, špatná střela, lepší než dobrá přihrávka, protože že jo, může být dorážka nebo cokoliv, tak neřekl bych, že bych dělal nějakou zásadní změnu ve své hře, ale snažím se víc chodit do brány, je pravda. Třeba stoupnout si jenom před bránu, nechat to víc na klucích a prostě víc střílet, no, tak uvidím, jak to půjde letos. No, když jsem se díval na statistiky, tak moc to tomu neodpovídá, protože ty jsi měl přes 20% úspěšnost střelby. To znamená, že spíš si střílel fakt už z té jisté pozice, kdy to byl skoro jasný gol. Takže asi bys potřeboval ještě víc střílet. Tak co na to říct? No, je pravda, že tady ty jak říkáš, druhotné statistiky jako moc nesleduju. Všichni se dívají na góly, na asistence, kolik mám procentuální úspěšnost. Je pravda, že jsem změnil nějaké věci na tréninku. Snažím se prostě na každou střelu soustředit a nevím, jestli mi to tam víc padá, to by se musel zeptat našich golmánků. Možná Lukáš Klimeš, kdyby tady byl, tak ten by k tomu měl co říct. No a když jsme byli u těch asistencí, kterých jsi měl tedy vždycky víc, teďka si z těch, co jsi měl loni, tak byly hodně druhý asistence. Jak to bylo s tím? Protože různě jsem slyšel hlavně z nižších soutěží i zvěsti, že někdy si proto jezdili i hráči, jako aby měli body, tak si dojeli za rozhodčím, že měli teda tu druhou asistenci. Teď už asi s videem to moc neplatí, ne? No, určitě se to tak dřív dělalo. Pamatuju si jednoho nejmenovaného hráče z Třebíče,
který dneska dělá v jednom nejmenovaném klubu generálního manažera Champs-Élysées, tak že ten si snad psal asistence, že ani nebyl na ledě, a to už byl extrém úplný. Co vím, tak když říkali Ríšo Rapáč, tehdy, když jsme spolu hráli v Litvínově, tak když byla druhá volná, tak má vždycky on. A pak potom jsou na řadě já a pak Kuba Černý. Takže jako nebudu tvrdit, že se to nedělá, jako dělává se to. Teď už je to víc asi sledované díky tomu videu. Ještě před 5 rokama prostě neexistovalo, že by nebyly 2 nahrávky. No. No a jinak rozhodčí v tom zápase, když to třeba dobře nevidějí, tak jezdí za váma se ptát, jakože kdo co? Většinou jezdí čárový a potom stejně na konci zápasu se kontroluje zápis obou vedoucích a rozhodčí to kontroluje, takže tam to musí sedět a dokud ten zápis oni oba dva nepodepíšou, tak vlastně nic není oficiálně. No. Takže vždycky je dobré být za dobře ještě s vedoucím. A víš to vždycky v té situaci, že tam je fakt nějaká skrumáž přebrávno nepřehledná, ještě se to 3x odrazí, jako někdy to taky nevíš, ne? Musím říct, že drtivá většina hráčů ví, že má prostě nějakou nahrávku, nebo to samozřejmě je to pořád je to gro toho hokeje, že? Vítězství a prostě to je to nejvíc sledované a pak jsou ty kanadské body, že? Takže spousta hráčů samozřejmě, nebo drtivá většina, že je ráda za to, když má nějaký přípis, no, do tabulky. No, ještě bych se dostal k jedný rád, ale za to jsou Bully, protože ty jako první centr jich odehráješ strašně moc, byl jsi jedním z hráčů, kteří měli nejvíc odehraných Bully loni a hlavně i nejvíc vyhraných, bylo jich 699 za celou sezónu a úspěšně skoro 60%, což je myslím si hodně dobrý. Dá se takovejhle aspekt hry natrénovat, nebo je to o náhodě? Náhoda to určitě není, ale přiznám se, že na tréninku to nějak nepiluju. Naučil jsem se jedno Bully, které hrajou pořád dokola a vždycky slyším v hlavě svého tatu, který vždycky říká, že to Bully, že na tom stojím hrozně a že se musím zapřít a nikdy to nevyhraju. Od té doby, co jsem začal vyhrávat, tak už teda na to nic neříká. No. Ale snažím se hrát jenom to jedno, které mi jde, nebo dovolil bych si tvrdit, že mi jde a ostatní jako nic jiného nevymýšlím, protože dneska stejně jsou tak striktní pravidla na to Bully, že člověk tam musí stát vyloženě mezi těma čárkama, když rozhodčí čárový chce, tak ho v podstatě může vyhodit za cokoliv, protože on to si vždycky obhájí a záleží prostě, kdo má lepší reakci. No. No, když říkáš, že používáš jenom ten jeden styl, nemají už to pak odkoukladí ty centři z jiných. Oni to určitě ví, jako, tak jak my víme, jak ostatní hrajou, tak to samozřejmě já na spoustu centrů taky vím, co hrajou, že třeba včera jsme hráli se Vsetínem, vím, co hraje Tonda Pechanec, vím, co hraje Braňo Rehuš, vím, co hraje Roman Vlach, ale prostě vždycky je to ve finále o tom okamžiku a kdo prostě buď má víc síly, nebo zareaguje rychleji, co. Takže vždycky víš, ale kdo proti tobě na tom Bully stojí. A samozřejmě já už před zápasem se dívám na zápis, proti komu budu hrát, protože vím, že ze spousta těch hráčů se potkáváme a ze spoustou vím, že se budu potkávat v tom zápase na tom Bully, takže se podívám, kdo třeba mě tam dneska čeká a podívám si, kdo třeba píská za rozhodčí a abych byl v obraze. Takže už víš, který rozhodčí to tam hází na hovno a který to tam hází dobře. Já říkám spíš na hlavní, protože čárové neznám až tolik podle jmén, ale spousta z nich už podle obličeje poznám, takže oni, no na hovno házet, oni musí házet furt stejně, že jo? Protože oni taky mají nad sebou delegáty a když to tam bude 6x házet domácímu, tak třeba už si pak nezapíská, že? Takže já myslím, že z těch rozhodčích čárových tam nikdo asi nemá úplně zájem na tom, aby někomu tam nahazoval ty puky. No. No ale hodně to záleží i na tom rozhodčím, ne? Protože někdy to vypadá, že prostě hodně s tím zdržuje, ještě si vás tam různě rovná a tak. Tak ono, vždycky ten obranný hráč, ten obranný centr by měl jít první, jsou tam nějaké pravidla, že by měl jít první hokejku. Jak říkáš, někdy to je strašně zdlouhavé, třeba když se dělám na to NHL, tak s tím takové obstrukce nejsou. Tady to tak prostě je, aby se asi zamezilo nějakému případnému třeba švindlování, že Tomáš Sikora se vždycky vytáčel jako na forehand, že na to spousta jeho protihráčů jako nadávalo, že to bylo jeho Bully, že vždycky klepnul hokejkou jeho
do hokejky proti hráči a vytočil se. Dneska už se to nesmí, dneska už je to jakože za prsteček zvěžený. Takové jsou pravidla, tak to je, no. Já jsem se zrovna chtěl zeptat, že když byla karanténa, tak dávali ty starý zápasy různě, jak jsem to sledoval. A tam někdy na tom buli stál úplně šejdrem prostě bokem. To byla dost velká výhoda, to všechny tyhle věci už jsou teďka zakázané, ne? Že fakt. Dneska to prostě zpřísnili a mají na to asi čárový nějaké semináře a myslím si, že je to asi dobře, že to je jakoby víc o té tom umění toho jednotlivce, než samozřejmě s tím někdo prostě vyjebává. No. No a když říkáme, mají rozhodčí semináře a všechno možný, máte i vy třeba jako hráči nějaký sezení, když jsou nějaký změny v pravidlech nebo něco takového, že před sezónou si s váma trenéři sednou a řeknou, tohle se teďka nesmí, tohle je tak a tak. No, bylo to tak nějak před 3-4 rokama, že tam byla spousta změn. Něco jsme měli nějaké semináře s panem Chytilem, jestli si pamatuju dobře. Byl tam i, myslím, rozhodčí Koziol, tehdy nám jako uděloval pokyny. Ono ve spoustě věcí to stejně pak záleží na tom posouzení toho jednotlivce, toho rozhodčího, protože když třeba říkali o tom, jak se má střídat, že se nesmí střídat, já nevím, že frajer skočí na střídačku vlevo a za něho skočí na střídačku vpravo, tak jak ten čárový prostě má posoudit, kdo skáče za koho, to přece nemůže vědět, že? Takže spousta těch pravidel pak v praxi jsou jako, bych řekl, ani neuskutečnitelné, že prostě některé mají smysl a některé potom jsou dobré myšlence, ale ve finále jsou v podstatě, se nedají použít, no. No je to vždycky, že hráči fakt najít do detailů taky ty pravidla, že musíš přesně vědět, co a jak, kde můžeš, nebo někdy se ti stalo, že třeba se zdohadoval a pak zjistil, že to bylo špatně? No, abych pravdu řekl, spoustu pravidel nevím. Jako to je tam rozhodčí a jak říkáš, kolikrát se třeba hodu zeptat a on mi řekne, jo, tak to jsou tady to v pravidlách a člověk se furt učí, no. Takže ale jdou za váma a vždycky vám tu situaci jako vysvětlím. Mě líbí, no, aspoň kapitánovi a nebo trenérovi, no, minimálně. Takže když je nějaká sporná, tak oni většinou mají jako za úkol jako mluvit s těma to jedincema a říct nám teda proč a co a jak. No ty občas už taky míváš ty Ačka, nevím jestli Cčko jsi měl tady v Přerově. Neměl, ale teďka jsem poskočil díky, ale protože Tomáš Sikora loni vlastně začal jako kapitán, potom měl nějaké normálně nějaké dlouhodobé problémy se srdcem, takže vlastně musel přerušit a potom vlastně posléze ukončit kariéru. Takže se posunul vlastně Jirka Krysla na pozici kapitána a mně připadlo Ačko jako jednomu z nejstarších. No. Tak občas už taky musíš komunikovat také s rozhodčíma v nějakých situacích? Občas se ho přijdu zeptat, jako když je člověk slušný, tak oni většinou odpoví, jako že když samozřejmě na tebe někdo řve a nadává ti, tak málo kdo se s tebou chce bavit, že? Takže když je to bez emocí, tak oni jako se většinou snaží s náma mluvit. Já se teda snažím většinou soustředit na sebe a ne na rozhodčího, protože to stejně neovlivním a když se třeba jdu něco zeptat, tak oni asi už mě znají, že po nich většinou nečím, no. Takže jsi takový, že dokážeš ukočírovat, jo, ty emoce? Jak kdy, no, třeba teďka doma s Kolínem si myslím, že, nebo rozhodčí to tak viděl, že faul byl, já si myslím, že nebyl, ale když jsem to viděl na videu, tak je to prostě sporné, no, on z jeho pozice má na to desetinu vteřiny se rozhodnout a pak už vlastně nemůže vidět, nebo nemá možnost vidět zpomalený záběr, že tady video vlastně v naší lize nefunguje a prostě snaží se to pískat tak, jak nejlíp umí, no. A tak jsou i takhle féroví, že prostě třeba když něco vidějí špatně a potom se to různě opravuje, že přijdou a řek, sorry, viděl jsem to špatně, mělo to asi být tak? No, jako málo který to přizná, abych pravdu řekl, ale co mi třeba nejvíc vadí, že když se teda bavíme o rozhodčí, že oni jsou tam 4 a vlastně můžou se rozhodnout až po nějaké době, až po nějaké konzultaci. A když třeba je ten jeden hlavní o tom přesvědčený, jo, a přijdou za ním, další hlavně řekne, já jsem to viděl jinak. Potom je čárový, který třeba dá za pravdu tomu druhému hlavnímu, že jo, asi to tak nebylo, ale málo kdo to z nich jako změní. No. Jako, že kolikrát třeba může písknout, může se jít poradit a potom až můžou jako udělat nějaké rozhodnutí, že na to jako v podstatě ve finále mají spoustu času. Ale už to kolikrát třeba i přes díky aroganci nebo něčemu, nebo egu, už to málo kdy změní. No. To mi třeba jako nejvíc vadí. No.
Tak těžko říct, jak sám jsou ty regulace, to vůbec může změnit, to sám nevím teďka. No, nemusí, podle mě může písknout a může, jakože nevím, jestli musí to rozhodnout udělat hned. Nemyslím si, že musí. Ale jak říkáš, taky jako nejsou odborník na pravidla, že se třeba můžu jít poradit a pak třeba nějaký verdikt jako udělat, že? Ale když ho udělá hned, tak málo když se mu to chce jako měnit, no. No, chtěl bych teďka prolítnout nějak trošku tu tvoji cestu hokejovou. Ty jsi začínal ve Zlíně v mládeži, kde jsi vlastně prošel všechny mládežnické kategorie. Jak vzpomínáš na ty své začátky ve Zlíně, nebo jaký máš teďka vztah ke zlínskému klubu, protože loni nebo předloni to bylo, se tě zpátky vytáhli po letech na ten jeden zápas, že? To bylo loni na Kometě, no, ale já tě musím trochu opravit, já jsem začínal v Hradišti a vlastně vyrůstali jsme s bráchou, s našima v Uherském Hradišti, tam je moje alma mater. To se oblouvám, Uherský pohodě. V pohodě. Ale tam jsme vlastně hráli do 7. třídy a do 8. třídy jsme přešli do Zlína. Takže jako úplný odchovanec Zlína se necítím, ale je pravda, že dorostenecké juniorské léta, než jsem šel vlastně do kanadské juniorky, tak jsem prožil tam. A dneska vlastně kousek za Zlínem bydlíme, v podstatě do Zlína jezdím denně, takže je to můj domov a vztah ke klubu mám kladný, jako nemám tam, jako že bych cítil někomu zášť nebo něco, i přesto, že jsem vlastně tehdy po návratu z juniorky vlastně pak odešel do Boleslavy, tak prostě Zlínu vždycky přeju to nejlepší. Teď tam vlastně to je doteďka, že stejně jako nebo podobně tady jako v Přerově hodně sázejí na takovou tu domáckou atmosféru, hraje tam spoustu kluků vlastních prostě tady z regionu, takže je to podobný. V tomhle asi těm klukům potom, co tam jsou mládeži, to vyhovuje, ne? Že vědí, že dostanou šanci potom v tom Ačku, v tom svým klubu. Tak nikdo to tam nedostane zadarmo, to asi není jenom ve Zlíně, to je ve všech klubech, je potřeba prokázat nějakou výkonnost a od toho třeba je i ten Přerov, že dneska tady máme spolupráci se Zlínem, že včera tady naskočil Matěj Sebera, byl tady Vojta Dobijáš, teďka jezdí Honza Dluhoš, takže spousta těch kluků z toho Zlína se tady vždycky protočí a když nemají vytížení herní tam, tak můžou to prostě vzít přes ten Přerov a asi zjišťou, že ani v té šance lize to jako není úplně, že jsem přišel z extraligy, teď vám to tady ukážu, jak se to hraje, no. A ty jsi zmínil svého bráchu do dvojče Michala. Vy jste v těch mládežnických kategoriích oba dva prostě vynikali bodově, takže jste měli asi světlou budoucnost jakoby už od mládeže nějaký vyhlídky. Ale potom z toho vašeho ročníku zase tolik hráčů to na té nejvyšší úrovni potom nehrálo, ne? S kým jste hráli? Pavel Kubiš tam byl? Pavel Kubiš je rok starší, dlouho nám dělal centra Standa Balán, který dneska dělá v Hodoníně. Mm-hmm. Hrajícího trenéra, ještě bych zmínil Tomáše Kudělku, s kterým jsme se včera potkali tady v Vsetíně, ten rok mladší. A pak už ještě v mládežnické reprezentaci hrával s náma Adam Lukačovič, který pak potom v muži hrál ještě pár sezon, myslím, že skončil někde v Americe, dneska prodává střechy. Takže no, nevím jako úplně kolik je moc, protože ono, kolik dneska z toho jednoho ročníku těch kluků prostě se někam dostane, no, takže je to vždycky individuální, kolik je moc z jednoho ročníku. No vždycky říkáš, že tak jako jeden se tím bude živit na té nejvyšší úrovni, tak přesně tak a to kolikrát ani není, že jo. Většinou to je max ten jeden, no. Na výjimky. No, zmínili jsme tvýho bráchu. Jak vy jste spolu takhle hokejově vyrůstali? To muselo být strašně jako na ostrý nože takhle. Nebo jste se spíš jako podporovali jeden druhýho, nebo to byla spíš řežba? No, neřekl bych, že bychom se vyloženě řezali, že by to bylo tak, že bychom od rána do večera byli v sobě, ale samozřejmě, když s ním trávíš čas od rána do večera, tak spousta nezhod, že byla. To asi mají mezi sebou všichni sourozenci, když dneska vidím svoje děti. Tak ale, že bychom vyloženě se jako štěkali, to ne, spíš jsme tak nějak spolu prostě věděli, že když budeme prostě spolu za dobře, takže nám to kolikrát půjde i líp na ledě a hráli jsme spolu dlouho a rád na to vzpomínám. Kdo je vůbec vás starší? Michal je o nějakých 10 minut aspoň, co říkala maminka. Mm-hmm. Tak nedával ti to občas, jako se říkáš, ti připomínal, ne, že on je ani ten... Ani ne. On dneska dělá ve Vrchlabí trenéra mládeže a chodí po horách a medituje a takže tam v tom se našel, takže myslím, že je šťastný.
A jak jste pořád v kontaktu hodně? Teďka, co se odstěhoval do toho Vrchlabí, už je to vlastně třetí rok, pokud se nepletu, tak už je to samozřejmě míň, protože jako voláme si jednou, dvakrát týdně, ale samozřejmě vidíme se jako minimálně. My tam se dostaneme, že málo, kvůli dětskám škola, školka a maximálně, když on má nějaké volno v klubu, tak se tady vytočí, takže vždycky ho rád uvidím. A vy jste spolu hrávali v mládeži i v jedné formaci spolu? Ano, ano, vždycky. Já jsem hrával levé křídlo, hrával pravé. A na centru různě se to točilo? Nebo na centru se to různě točilo. Začínali jsme v Hradišti s Martinem Kotačkou, potom tam mezi náma byl Tomáš Ungerman, pak ve Zlíně Standa Balán, dlouhé roky i v mládežnických reprezentacích a pak vlastně, když jsme přišli od těch chlapů, tak se ty naše cesty tak jako různě začaly dělit. Pak jsme se ještě potkali jednu sezonu spolu v Ústí nad Labem, kde nám hrál centra Milan Mikulík. No a pak vlastně, co jsme přišli spolu do Českých Budějovic, tak už se ty naše cesty začaly dělit definitivně a od té doby vlastně jsme, nepamatuju, že bychom spolu hráli už v jednom útoku. No a kdy jsi vůbec přesídlil na toho centra, kterýho tady hraješ už nějaký sezónu? Já jsem přesídlil na centra přáteláku v Prostějově, protože Tomáš Sikora tehdy měl nějaký zdravotní problém. Teď nevím, jestli ohledně srdíčka, nebo jestli měl něco s nohou, nebo něco. A tehdy trenér Dočkal nevěděl, koho prostě poslat na první centra, protože alternativa ve finále nebyla. Tak jsem mu říkal, že jsem párkrát hrál centra někde, myslím, v Mostě, nebo teď si nespomenu kde, ale jakože pár zápasů jsem to na centru odehrál, tak mě tam vyzkoušel a už jsem tam od té doby zůstal. No. Takže od té doby jsi nehrál křídlo? Od té doby jsem nehrál křídlo, protože Tomáš se pak vrátil a vlastně dal Tomáše zpátky na centra, protože to byla jeho přirozená pozice a asi jsem se osvědčil tak natolik, že už mě tam nechal. No. No, když jsme ještě u tvýho bráchy, jste spolu byli i v reprezentaci na mistrovství 18, vzpomeneš si ještě na takovýhle turnaj? To je určitě pořád zážitek, dneska, ne, na který? Dneska mám všechny medaile vystavené doma v garáži a vlastně kolem ní chodím denně, takže mám tam i spoustu dresů vystavených. Rád na to vzpomínám, tehdy vlastně byla, myslím, že předposlední mládežnická medaile, ale zase teď nechci kecát, abych nechal. Určitě jedna z posledních. Jedna z posledních, protože my snad 8 sedmičky, myslím Tomášek Udělký ročník, tehdy byli taky třetí. A pak už nevím, jestli teďka kluci nějak vyhráli Hlinku. No, 2-3 roky zpátky. No, nebo druhý byl. Ale nevím, jestli tam jakože se za to dávají nějaké medaile, ale tak jako byl to obrovský úspěch, že mládežnický po dlouhých rokách. Ale byla to jedna z posledních medailí, měli jsme tehdy skvělý ročník a tehdy jsme prohráli s Američanama v semifinále, myslím, že 3-1 nebo 4-2, kdy nám Phil Kessel snad dal 3 góly. A tehdy jsme si myslím, že jsme měli na zlato, no, ale to už je taková historie, že to je kdyby. Ty jsi potom byl draftovaný do NHL a brácha nebyl. Jak to bylo možné, protože vy jste z jakoby hokejové, my máme po těch bodech a tak byli jako dost srovnatelný. Tak ono už dneska ty kluby NHL asi nehledí na to, že když nejsi sedin, tak vyloženě první kolo, tak jakože každý jsme měli, nebo do dneška máme jiné vlastnosti, že nejsme dvojvaječné dvojčata, takže každý jsme úplně jiný a kdyby jsme si stoupili vedle sebe, tak si možná řekne, že ani nejsme jako bráchové, no, takže prostě to tak bylo a dneska ti akorát možná na to odpovím, že Filip Král je taky draftovaný Torontem, jeho brácha tady až nebyl, no, tak nevím, co jiného na to říct. No a dokážeš říct, v čem jste byli odlišní jako hokejově, myslím, v čem jeden byl lepší, jeden horší a tak naopak? Tak brácha byl vždycky větší střelec, on hrával pravé křídlo, byl pravák, většinou zakončoval. Já jsem to tak jako šolíchal po mantinelech a odlišní, no. Myslím si, že jsem byl větší bulldog, než byl brácha. Brácha byl víc rozvážnější, tak jako spíš by se hodil jako na centra dneska. No, když jsme byli u toho draftu, tak bylo to v roce 2004, tebe si vybrali Rangers, což je prostě značka jako nejvyšší kvality a to je jeden z nejtradičnějších klubů. Znamenalo to v tu chvíli pro tebe něco, anebo je to v tu chvíli jedno, kdo si tě vybere a seš rád, že prostě tam zazní to tvoje jméno? Tak v ten moment samozřejmě jsem byl obrovský šťastný,
Nicméně, když to teď hodnotím zpětně, tak tehdy ještě bylo 9 kol, dneska už je 7. Byl jsem 5. kolo, přede mnou byli, protože Rangers byli v přestavbě, začaly být platové stropy, myslím si, že zrovna ten rok. Takže se měnily poměry v NHL a oni tehdy měli spoustu piků přede mnou. Myslím si, že já jsem byl nějaký 9. nebo 10. v pořadí a to jsem byl 5. kolo. Dneska, kdyby byl 5. kolo, tak přede mnou jsou 3-4 lidi možná maximálně. Což si myslím, že mi trochu uškodilo v tom, že prostě bylo přede mnou 10 lidí, které já jsem měl přeskočit na to, abych si vysloužil prostě ten nováčkovský kontrakt, což teda mi bylo řečeno, že se nakonec nestalo, že jsem teda jako přeskočil nějaké, že první, druhé kolo všechno podepsali a kluka, s kterým jsem asi bojoval tehdy o smlouvu, aspoň co mi tehdy říkal agent Spálenka, takže museli podepsat v tom, z toho důvodu, aby si jako neudělali ostudu, když to řeknu slušně. Že ho vybrali před tebou, takže jo, jasně. Když už teda ho vybrali, takže si zatím stojí, ale to je takové, to, co jsem se dozvěděl já, kde byla opravdu pravda, to člověk jako už se nedozví zpětně asi nikdy, no. Takže já jsem smlouvu nepodepsal, tím pádem jsem vlastně v organizaci neskončil, ale vrátil jsem se do Evropy, zpátky do Zlína, do Ačka, to už pak je jiný příběh, no. No ale určitě jsi byl na nějakých tam předsezonních kempech a příprav nějaký si hrál a tak. A tam to musí být neskutečná řeš, jako když každý tam bojuje o tu smlouvu. Je to přípraváky jsme hráli jenom, tomu se říká scrimmage, to je vlastně na tom kempu, když hrajou vlastně kluci mezi sebou, byl jsem na nováčkovském kempu, tam nás bylo 80, spoustu draftovaných kluků, vlastně nás bylo tehdy v roce 2004 nějakých 15, potom máš draftované kluky z roku 2003-2002, pak třeba rok po mně, 2005, takže tam byl tehdy, myslím, Mark Stahl draftovaný, takže my jsme tam, ještě jsou tam vlastně kluci, kteří dostanou vlastně takzvané tryout, kdy jsou tam vlastně na zkoušku třeba dalších 25, jo, že prostě pozvou do kempu, takže nás tam bylo třeba 80, což jsou jako 4 mančafty, že? A z toho potom oni vybírají na ten hlavní kemp, že třeba se nás tam dostalo 5, 6, jo, ale na tom hlavním kempu zase přijde dalších 40-50 lidí, prostě, kterých z toho je 20 podepsaných do NHL, 20 na farmu a dalších prostě 10-15 tam bojuje o jeden flag, jo, takže ta konkurence je tam obrovská, to teďka prostě čeká Filipa Krále, si myslím, on asi tomu taky musí projít a někde jsem četl rozhovor s Fleischmannem, teď nevím, jak se jmenuje přím jménem. Tomáš. S Tomášem Fleischmannem, že on vlastně řekl, což si myslím, že je pravda obrovská, že není úplně až tak těžké hrát NHL, že ten hokej je úplně všude stejný ve finále, jak se do ní dostat. Jo, že to je prostě to nejtěžší a prostě obstát a etablovat se jako NHL hráč, to je prostě to nejtěžší. A nevím, jestli, jako já se osobní zkušenosti to potvrdit nemůžu, protože jsem se k tomu ani nikdy nepřiblížil a když jsem viděl jenom těch lidí, co tam jako je, tak něco na tom je pravdy, no. Dá se vůbec za to v období, jakoby, po co probíhá ten kemp, ukázat jako všechno, co v tobě je, tak aby si se to zabojil? Ten kemp je většinou 3 týdny až měsíc, vlastně ten nováčkovský, takže oni už nějakou představu samozřejmě mají už ze sezóny třeba předtím, kdy je tam spousta scoutů, tě sledujou a tak dále. Já jsem tehdy hrál Western Hockey League, takže jsem byl v podstatě, jak se říká, u koryta, byl jsem jako na očích pořád, si myslím, a s nějakým renomé jedeš do toho kempu, pak na tom kempu teďka hoši poperte se, že jak jsi říkal v otázce předtím, jako řežba je to neuvěřitelná, prostě tam se jde na krev a potom jenom ti jako nejsilnější jedinci udělají ten hlavní kemp, no a potom teprve z toho hlavního kempu se jako člení ten tým, buď prostě první tým, kdy mají stejně 20 podepsaných frajerů, kteří už jako víceméně ví, ale jako tak nějak se s nima počítá nahoru a pak máš prostě dalších 60 bulldoků, kteří prostě čekají na šanci a jako je to prostě konkurence obrovská, no. No a v té VHLce vás asi taky měli pod drobnohledem pořád ty vaše mateřské jakoby týmy nebo týmy, které si vás vybrali. Měl jsi i během toho angažmá v té juniorce tam jakoby signály od klubu, že tě sledují, jestli tohle děláš dobře, tak špatně s někým jsi byl v kontaktu? Nebo jak to probíhá? Tehdy trénoval jako hlavní trenér Rangers Tom Rennie.
co vyhráli nějaké medaile s kanadským nároďákem, myslím, na olympiádě, a znal se osobně. Nás tehdy trénoval v juniorce Will Desjardins, který později trénoval jako hlavní trenér Vancouver. Takže oni se znali osobně, takže on občas měl nějaké zprávy, co třeba oni, jakože se jim nelíbí, nebo co třeba na čem bych měl zapracovat, co je jako dobrý. Ale není to jakože v denně, že bych dostával info, jo, tak tady se špatně najedl, tady špatně zabruslil, tady se špatně srazil, tady špatně vystřelil, to určitě ne, no. No a jak se ti vůbec líbilo to angažmá tady v té juniorce? Strávil jsi tam 2 roky v tom, kde to byl Medicine Hat? Medicine Hat, to byly 2 nejlepší roky života mého mládeneckého. Mm-hmm. Moc rád na to vzpomínám. Tak to by se tam hlavně i dařilo, ne? Hráli jsme nahoře, vyhrávali jsme, měli jsme výborný tým, spousta hráčů pak z toho týmu hrála NHL dlouhodobě, někteří ještě dokonce hrajou. A město bylo výborné. Fanoušci byli skvělí, jako já na to nemám jediné špatné slovo, samozřejmě člověk musí v první řadě odvést ten výkon, proto si ho tam vzali, že? A pak to ostatní, prostě o něho fantasticky postaráno a člověk si prostě užívá vyloženě hokejového života. Takže samozřejmě v juniorce plat žádný nebereš, ale klub se o tebe postará úplně ze všech hledisek. Úplně ze všech hledisek, člověk bydlí v rodině, tam vlastně o ním dávají nějaký plat na to, aby tě živili, a dostáváš nějaké kapesné, ale to je jakože tak na pizzu, na zmrzlinu a do kina, tak 2x za měsíc a víc jako s tím nevyžiješ, no, ale jak říkáš, no, jako já si třeba na Kanadu vzpomínám moc ráda. A rád bych se tam někdy ještě podíval jednou, třeba vzali manželku dětí, třeba ukázat, kde jsem třeba 2 roky žil. No, no, udělal jsi tam i během tohohle angažma fakt jako nějaký kamarádský vztah i mezi hráčema? Protože byli tam borci, kteří dlouho hráli potom NHL, já nevím, Darren Helm tam byl třeba, který hrál, já nevím, 15 let v Detroitu nebo kolik a tak. No, teďka jsem se díval, Chris Russell, myslím, hraje v Edmontonu. Jakože v kontaktu pravidelně nejsem s nikým, ale dneska sociální sítě fungují, že? Takže kdybych někoho jako chtěl vyloženě pozdravit, tak asi bych neměl problém s tím, že by mi kluci neodpověděli. Jsem jakž tak v kontaktu se svým tehdejším centrem, který už dlouho nehraje, ale jinak ještě si napíšu občas se svojí bývalou rodinou, ale prostě sejde z očí, sejde z mysli, už je to nějakých 15 let. Takže člověk se různě vyvíjí a prostě už je to minulost, no. No a v tu dobu, kdy jsi tam hrál, to bylo už po tom, co jsi byl draftovaný, že jo, nebo předtím? To bylo po draftu, no. Takže draft byl v červnu a já jsem přímo na tom draftu, tam byli zástupci, byl tam ten trenér Desjardins a ještě generální manažer, nevím teď jméno, myslím, že Moore se jmenoval příjmením. A ty jsi byl přímo tam na draftu? Já jsem na draftu tehdy s Karlem Hromasem jako dva koně od stáje agenta Spálenky. Takže jsme tam byli a tehdy vlastně Karel šel taky do Everettu, taky ho tam vlastně ne, že přemluvili, ale nabídli mu tam angažma, to stejné mě, a já jsem třeba vůbec neměl po draftu původně v plánu tam odejít, ale když jsem si pak dal 1-1 dohromady, tak jsem zjistil, že to je pro mě jako nejlepší variant, přestože jsem třeba po třeťáku přerušil gymnázium ve Zlíně a bylo to jedno z mých nejlepších životních rozhodnutí. A ty jsi předtím byl i v nějakém kontaktu nebo na nějakých schůzích i s ostatníma klubama, jakoby s manažerama, co se chodí a tak? Tam je to tak, že oni, ty zástupci těch juniorek, jsou na tom draftu, protože tam spousta hráčů, že je těch celého světa, a samozřejmě tak taky mají přehled o těch hráčích, že, takže nekupují zajíce v pytli, jak to třeba, nevím, jestli to tak bylo dřív, abych teďka jako nikoho neurazil, ale dneska oni mají dokonalý přehled díky internetu, jako o každém jedinci, že. A takže tehdy vlastně třeba, když narazím na tu zkušenost, tak když já jsem věděl, že už budu končit, tak tehdy vlastně si tady vyhlídli přerovského Tomáše Kundrátka, který tam šel po mně, a vím, že trenér mu telefonoval, jsem mu překládal, ještě neměl anglicky. Dneska má vlastně přímo s Medicine Hat má manželku, že si tam našel, takže prostě ty vazby, jako člověk na to nezapomíná, no. No, do té druhé sezony pak tam přišel i brácha tvůj, ne? Do druhé sezony tam přišel brácha, toho jsem tam vlastně tehdy jako víceméně angažoval já. Nemyslím si, že mu to tam úplně sedlo tolik, i tím jeho stylem. Potom vlastně tam přijel, dlouho trápilo přitahovač, takže dlouho nehrál v tom Medicine Hat, nějaký měsíc a půl, a někdy před deadline ho vytradovali do Kutny.
A v tom přestupu asi měl hodně prsty, ne? V tom, že tam přišel. To se přiznám, že to se mě tehdy na to ptali ten generální manažer a já jsem samozřejmě na bráchu pěl všechny ódy. Škoda, že tehdy vlastně z začátku jsme spolu hráli, samozřejmě on potom se zranil. Předtím, než se zranil, tak měli nějaké body, ale potom zranění už to prostě nebylo ono a my jsme tehdy chytili nějakou šňůru vítěznou, takže pro něho bylo těžké se dostat zpátky do sestavy a myslím si, že to, ten trade pro něho byl tehdy i trochu vysvobozením. No, teď se ještě vrátím na ty český klusiště, když ses potom vracel, tak si procestoval všecko možný. Kde se ti z těch, když vezmu ty extraligový štace, kde se ti líbilo nejvíc, nebo nemusí to být třeba ani po hokejové stránce, ale i po té životní, po té partě v kabině a tak? Tak rád vzpomínu na první sezonu ve Zlíně, na první, na, i když sezónu, no my jsme půl sezóny vlastně byli v Třebíči, takže i to, co jsme byli nahoře, tak na to rád vzpomínám. Tehdy musím zmínit asi nejvydařenější sezona extraligová byla ta první v Českých Budějovicích, kdy jsme jako čtvrtý útok si sedli s Tomášem Ertlem a Davidem Kuchejdou. A hráli jsme takový docela jednoduchý hokej, který moc jako ostatním nevoněl. A pak rád vzpomínám na sezonu Litvínově, kdy jsme jako nás pasovali na jednoznačně poslední mančaft před sezónou odborníci a my jsme ve čtvrtfinále tehdy s pozdějším mistrem z Plzně vedli v sedmém zápase v Plzni po 2/3 o gól. Bohužel jsme to neudrželi, prohráli jsme 3-2 ten sedmý špíl, takže tam jsme šáli po semifinále. No a je naopak nějaká štace, která byla fakt špatná, kvůli čemukoliv, na co jako bys nejradši vytěsnil z hlavy? Asi ty Karlovy Vary. Tam mi to nesedlo ani lidský, ani hokejově a byl jsem rád, že mě pak klub uvolnil už i předčasně, před koncem sezóny, když vlastně se hrálo play-out. A myslím, že jako klub byl zachráněný, tak jsme se domluvili, jako že chovali se ke mně fair, ale prostě mi to tam celkově mi to tam nesedlo z mnoha důvodů, samozřejmě spousta mojich chyb, které já jsem tam nasekal, dneska třeba bych se k tomu stavil jinak, ale na Vary nespomínám rád. Takže to nebylo jenom z toho hokejového hlediska, že se ti nedařilo, ale byly tam různé další jako okolnosti? Byly tam různé další okolnosti a to samozřejmě ovlivňuje i ten hokejový výkon a dál už bych se k tomu asi nechtěl vracet. Ok, nebudu to do toho rejpat. Potom co se stys přišel do Přerova potom v té sezóně? To se postoupilo nebo až v té další? V té první prvoligové nebo až v té druhé? V té první, ne? V té první prvoligové, já jsem došel hned, vlastně já jsem pak trénoval sám celé léto a tehdy jsem pak dostal kontakt na trenéra Dočkala a prakticky ta smlouva byla podepsána do týdne, takže v tom jsem cítil z Přerova velký zájem a měl jsem to tady, mám to tady za komínem 20 minut autem a od té doby jsou tady. Jak probíhá, když jsme byli u těch jednání někde s těma manažerama financial, jak probíhá tady v českých poměrech to vyjednávání o smlouvě a tak je to tak, že vždycky se sejdeš sám s těma zástupcema klubu nebo je to vždycky agent? Spousta kluků má agenta, já jsem vlastně po té sezóně v těch Varech tehdy byl pořád u agenta Spálenky, kdy pan Spálenka řeší vlastně kluky ze zahraničí, Rusko, Finsko, Švédsko a Česko většinou řeší Robert Kostka, tak s tím jsem v kontaktu, on mi jako na rovinu řekl na férovku, že prostě pro mě nic nemá, nic mi nebude, že si mám něco najít sám, což jsem udělal, takže jsem mu pak vlastně za nějakých férových podmínek jsme se rozešli jako v dobrém, žádné, jak se říká, no hard feelings. A od té doby vlastně, co jsem v Přerově, tak si vždycky, když zatím musím zaklepat, že vždycky byl zájem o mě, tak sedneme s Pavlem Hanákem a řekneme si co a jak a vždycky jsme se dokázali domluvit. No a v těch předchozích extraligových angažmá? To jsem měl ještě pořád vlastně Roberta Kostku, který to za mě řešil a on potom vlastně má nějaké procenta mě z měsíčního platu. No jak probíhá takový jednání, jako že ten agent ti to všechno vyřídí s tím manažerem a tak a ty jdeš už potom jenom na nějaký finální jako potvrzení? Tak on ti zavolá, mají o tebe zájem, ti a ti za tolik a tolik, co bys upřednostňoval a ty vlastně pak komunikuješ s agentem, agent pak komunikuje tvoje myšlenky s klubem a prostě dojde k dohodě nebo nedojde k dohodě, no jakože ti co, kluci, co mají agenta, tak to vlastně za ně řeší on, protože o to si ho platí, že on z toho potom má ty provize. Takže od toho to tak je to dělané a ti, co ho nemají, tak to pak řeší sami. No. Protože někteří ty manažeři vždycky říkají, jako, že chtějí toho hráče prostě poznat osobně a podobně,
stejně asi z toho jednání jako nic moc nepoznají. Tak osobně, jakože většinou, když budou chtít, tak si ho třeba na kafe můžou vzít, že jo, jako to proti tomu nic není, ale jako když já jsem jednal o smlouvě, nebo když za mě tehdy jednal o smlouvě můj tehdejší agent Kostka, tak nikdy se mi nestalo, že by mi zavolal někdo z toho klubu, který mi měl zájem a řekl mi, pojď dáme kafe, já si tě chci proklepnout, jestli jsi dobrý nebo špatný kluk. Takže jsi už přijel do klubu, měl jsi připravenou smlouvu, jenom jsi to počkrábnul a konec. Přesně tak. Předově hodně všichni kluci, co tady hrají poslední roky, tak říkají, že se jim strašně líbí ta atmosféra v tom klubu a hlavně parta v kabině. Ty jsi součástí té party vlastně po celou dobu po tom postupu, tak asi to můžeš jenom potvrdit. Tak můžu říct za sebe, že vždycky tady ta kabina byla skvělá, je tady neuvěřitelná sranda. Asi by ti to potvrdili spousta kluků, který už tady nepůsobí, že prostě kabina tady, neřekl bych bezkonkurenční, protože nemůžu říct, že nikde jinde to třeba bylo jako špatné, jo, ale tím, že tady prostě taková domácká atmosféra a všichni se znají, všichni si tykají v podstatě, tak jsou tady ty bariéry takové menší mezi náma všima, jakože i třeba sportovní manažer a vedoucí v jedné osobě, tady Pavel Hanák, tak máme třeba osobní vztah a se spoustou kluků, že mu můžeš říct svůj názor bez toho, aniž by se zbál, že jsi něco řekl prostě nadřízenému a myslím si, že to je schopný vzít a že třeba i s trenérem Kočarou třeba on je schopný poslouchat prostě a není to takové to, že bude to tak a ne jinak a že prostě spousta kluků to ocení tady to. No a jste i třeba se spoluhráčema kontaktu i prostě mimo zimák, že chodíte někam a fakt jste dobrý kamarádi i s někým. Spousta kluků, co tady je, tak mezi sebou, jakože někteří spolu i bydlí, jakože se dělí o nájem, já dojíždím denně, takže nejsem, jakože, že bychom chodili na pivo, ale protože v podstatě, když jedu domů, tak ani nemám jako možnost, že jsem jde na pivo, protože řídím a kde si cosi. Takže, ale někteří kluci, co tady jsou, tak jako, nebo spousta z nich se jako schází a pak máme skupinu na WhatsAppu, kde máme různé, řešíme spoustu věcí, většinou nesmyslu, takže... Co třeba? Co třeba se řeší naposled? No, je to dobré na to, že si pošlem rozpis, no a pak si nakládáme, no. Takže na to je to dobré, že utužujem partu tady těma sraničkama. No to vidět z těch dotazů, co ti některý z nich no, poslali. Už se na to těším. Jinak, jak vidíš tu úroveň první ligy, kterou teďka už nějaký roky hraješ, protože v očích takové veřejnosti prostě furt to je nižší soutěž, ale jak jsi říkal už na začátku, tak někteří ty kluci, co přijdou z extra ligy, tak jako chvíli nestíhají prostě a musí se hodně tomu přizpůsobit. Co je takovej nejtypičtější znak pro tu soutěž, nebo čím se vyznačuje? Je tam spousta mladých kluků vlastně, kteří se chcou posunout výš a myslím si, že není tak takticky svázaná jak extraliga, že je to prostě živelnější, že v extralize už spousta těch zkušených hráčů ví, z které strany třeba ten soupeř může přijet a tady je to kolikrát fakt, neřekl bych divoký západ, ale už se to hodně zlepšilo, než to bylo třeba před těma třema, čtyřma rokama, dneska už i ta taktika tady v těch zápasech je jako propracovanější, svázenější, ale pořád je vlastně to bruslení tady, to nahoru dolů, ta lítaná jako největší specifikum tady té soutěže. No, když dojedeš do Benátek, když dojedeš do Frýdku, jo, tak abys ty kluky přehrál hokejově, tak první se jim musíš prostě vyrovnat v té rychlosti bruslení a pokud to nezvládneš, tak prostě nemáš šanci. No a ty jako ten služebně trošku starší hráč pořád to ještě dáváš s těma mladíkama? Tak neříkám, že by byl rychlonožka, jako kolikrát mě přijde, že na tom neuvěřitelně lezu, když vidím některé kluky brusly, jak třeba Filda Dvořák, bruslář Filip Král teďka, to jsou prostě kluci, na které se je radost dívat, jaký mají krásný sklus, Radek Číp, když budu jmenovat, ale a mně přijde, že já proti tomu na nich strašně lezu, no, tak je potřeba někdy zapojit hlavu, není potřeba lítat všude, že? Když člověk navíc ví, že třeba bude hrát pak ještě ty klíčové situace, tak já jako center tak většinou musím být první vzadu, nebo drtivou většinou situací, takže prostě jsou situace, které prostě neočuráš, no, a když nestíháš bruslařsky, tak je to strašně vidět.
Na minulou sezónu už jsme to říkali, si tě vytáhne ten jeden zápas Lín. Jaký to byl pocit po těch dlouhých letech tam vjet ve výstroji prostě na tom zimáku? Hráli jsme na Kometě, musím říct, že jsem ani netušil, co to mám čekat. Vůbec jsem netušil, kolik prostoru dostanu. Nakonec to bylo nějakých 5 minut, takže žádná sláva. Samozřejmě bylo to... Užíval jsem si to každou minutou, že? Protože možná, že to byla nějaká odměna za tu moji práci. Na druhou stranu jsem tam jako žádnou velkou díru do světa neudělal a těžko říct, jakože perspektivně asi pro ten Zlín už prostě ve 34 letech člověk není. No. No a máš tam ještě nějaký ve Zlíně, teda nějaký kluky, s kterýma se znáš i z jiných působíš? Já tam znám v podstatě úplně každého, takže tam je v podstatě ve Zlíně půlka Přerova. A teďka tady byl Dan Huf, golman, že s Kašou se známe. Já bych tam mohl v podstatě jmenovat úplně každého jako jedince a jako vždycky rádu vidím a přeju jim jenom, teďka nezačali sezonu úplně nejlíp, ale věřím, že se z toho vyhrabou a přeju jim jenom to nejlepší. Jinak tady v Přerově hodně se dbá celkem na ten marketing vzhledem k fanouškům, což se mi líbí. Organizuje klub i nějaký akce s fanouškama. Jak tobě tady to baví se setkávat přímo s těma lidma a dát se s nima třeba do řeči a tak? Jako není to otravný někdy? Musím se přiznat, že to úplně nevyhledávám. Tady ty akce, že prostě rád si po tréninku jedu domů a dělám si to svoje, protože děti mají různé kroužky, takže ty odpoledne bývají většinou operativně nabité, ale jo, samozřejmě to k tomu patří, ti lidi jsou asi rádi, že si s námi můžou povykládat, já nemám problém s nikým říct i do očí svůj názor, když třeba s tím nikdo nesouhlasí, a já si myslím, že ti lidi to ví, že jako my se k ním chováme otevřeně a moc jich vážíme, že se vůbec chodí v té zvláštní době, protože je tady 3 hodiny s rouškou, to je prostě, jak to říct slušně. Nemusíš to říkat slušně. No, ale ty mě vypípáš. Je to prostě špatně a nemyslím si, že teď vláda teď vymyslela, že když se bude sedět, takže koronavirus na tebe nepřijde a takové prostě nevím, no, koncepční kroky. Nepovažuji se za hygienika ani ženého odborníka, ale selským rozumem je to prostě nesmysl a když v divadle a nákupáku to nevadí, tak proč by to mělo vadit na hokej, ale říkám, to je můj názor a ti, co o tom rozhodují, tak mají svůj, no. No a když jsme ještě u těch fanoušků, dostal ses někdy s někým jako do nějaký rozepře, že ti někdy vyčítal něco a jsi mu to trošku jako odplic zase vrátil? Vím, že jednou jeden pán mi psal na Messenger, je pravda, že tehdy jsem udělal s Liťákem v závěru 2 fauly, jeden asi možná zbytečný, druhý bych teda asi netvrdil, že byl, a dostal jsem takovou, jako zrovna jsem byl dost nasraný i na sebe, dostal jsem od něho teda to, co si o mě myslí, pak jsem mu teda psal, že klidně se o tom můžeme pobavit a myslím, že už ani neodpověděl, takže jako nestává se to, že by to bylo pravidlem, samozřejmě ti lidi mají svoje diskuzní fóra, že fanoušci tam si řeknou na to svůj názor, mají na to plné právo a když prostě někdo hraje tušku, tak to asi ten člověk i pozná sám, jako já sám vím, když prostě to stojí za hovno, tak mi to asi nikdo nemusí už říkat dál, že to stálo za hovno. No a sleduješ také ty diskuze, nebo to úplně vypouštíš? No já to úplně vypouštím, vím, že manželka je na to odborník, takže ona vždycky mi řekne, co se děje v kuloárech, ale od jisté doby jsem si smazal Instagram, Facebook minimálně, takže mi to nechybí a stejně jsou to věci, které neovlivní, když má někdo svůj názor, tak ať si ho řekne, máme demokracii a tím bych to asi uzavřel. Takže manželka je taková tisková mluvčí? No, ona... Trenérka? Trenérka bych řekl spíš, no, ona tomu všemu jako docela rozumí. Na druhou stranu, za ty roky, co jsme spolu, tak... Po 3 letech se naučila offside, takže, ale dneska musím říct, že ty její názory už za tu dobu nejsou jako úplně scestné. Kolikrát teda s ní nesouhlasím, ale ve spoustě věcech má pravdu. No vypadá to hlavně z toho, co tady celou dobu říká, že máš pořád přehled o hokeji, sleduješ pořád NHL a takovýhle věci, tak někteří hráči jsou, že slezou z ledu a prostě hokej úplně jde mimo. No, ty to vypadá, že pořád všechno sleduješ a pořád se hokej zajímáš. Tak mě se hlavně baví dívat na ty góly, protože mě to tam kolikrát přijde, že ti hráči to tam umí tak
skvěle, že až to vypadá jednoduše a ono to tak ve finále není. Takže jako na NHL se dívám rád, rád se dívám na fotbal, hlavně na Ligu mistrů, ale že bych třeba se pojal třeba na extraligu, když třeba my hrajeme třikrát týdně, tak to si asi jako nezapnu, že bych ještě jako doma vyloženě vyhledával hokej třeba, když je tam hokej nebo fotbal, tak asi volím fotbal. No máš v NHL nějakého favorita, který ho rád sleduješ? Nebo tým, kterým fandíš? Teďka faním Tampy ve finále a vím, že můj vzor byl Sergej Fedorov v Detroitu, ale kdo by se mi teďka líbí vyloženě, vím, že Kučerov, to je pan hráč, že? Ale jakože bych teď vypálil jedno jméno, vím, že Peterson hraje výborně ve Vancouveru, i když má 20 kg z postelí, ale jakože vyloženě, že bych řekl jednoho, tak asi ne, no. No Roman, už trošku tady přesluhujem časově, vidím, že pospícháš někam. Mám tady ještě dotazy od fanoušků. Od fanoušků nebo od spoluhráčů? Uvidíme, pár jich dáme. Tady Ondra Pěcha, fanoušek, se ptá, jaké máš cíle do nové sezóny? Cíle do nové sezóny je vyhrát co nejvíc zápasů. Snad s celou sezónu odehrajem celku. Nebo aspoň co nejvíc zápasů teďka. A rád bych si zahrál playoff v Přerově a rád bych konečně vyhrál nějaké kolo playoff. Verča tady, co má přezdívku Vajny na Instagramu, se ptá, co považuješ za největší úspěch své kariéry a jaká byla tvoje nejlepší sezóna v kariéře? Ten úspěch asi to mistrovství světa 18, to třetí místo, potom draft, protože to jako tehdy vybírají vlastně nejlepší hráče ročníku. Jaká byla moje nejlepší sezóna v kariéře? Asi ta v Budějovicích, ta první. Rostě Zeman se přeje ti samozřejmě, že ať se daří, díky za všechno, přeju hlavně zdraví. Na jakém místě vidíš Přerov letos? Těžko říct, podle mě sezona letošní bude tak specifická, že těžko předpovídat. Myslím si, že letos je to tak, že fakt každý může porazit každého, což ty výsledky ukazujou. A chtěli bychom do osmičky, ale že bych řekl, jo, my obhájíme druhé místo, tak to si jako netroufnu říct. Prostě budeme se snažit vyhrát každý zápas, to je asi klišé, ale je to tak a uvidíme, kam nás to donese. Lukáš Najman se ptá, já jsem totiž dával v tom dotazníku fotku tvojí, kde máš vyceněný zuby, je tam vidět chránič, jo? Tak on se ptá, jestli si nechávají hokejisté vyrábět chrániče zubu přímo na míru. Nechávají. Fakt? Nechávají u zubaře, ale u zubního, nevím, jak se to jmenuje ta profese. Zubní specialist, ne? Specialista. Takže tam ti udělají nějaký odlitek? A jo, ty kousneš normálně do takové sádry a oni ti to... To je stejné, jak já jsem chodil na rovnátka. Tak jo, přesně tak. Takže ano, nechávají. Hustý. Víš, dozvěděl jsem se něco novýho. Mikuláš Zbořil, tady parťák tvůj. Ano, už je to tady. Se tě ptá, když jsme u těch zubů, kdy si necháš dodělat zuby, prej? Zuby si nechám dodělat, až pověsím kariéru na hřebík. Protože myslím si, že do té doby to nemá smysl. A kdy to bude tak? Jak dlouho to vidíš? Nevím, teď přijde Pavel Hanák, tak se ho můžeš zeptat. Ono to do toho má co říct. Pak se tě ptá, Mikuláš, jestli ti pomáhají tvoje kompresní ponožky na bolesti lejtka? To na to říct, no. Jak bych mu teďka odpálil rychle. Nalož mu pořádně, klidně se to rozmyslí. Já mu můžu naložit? No jasně, on určitě bude poslouchat. Zdravíme Mikuláše. Mikuláši, zdravíme tě a chtěl bych ti říct, že jestli ti pomáhá tvoje přítelkyně s volejbalem taky, aby se zlepšil z trochu. Na to se musím asi příště zeptat. A pak se tě ptá, jestli si myslíš, že máš ještě šanci si zahrát za Rangers, když tě před 15 lety teda draftovali? To bude asi tak stejná šance, jak jeho, že si ještě letos zahraje za Zlín, takže jestli on letos se mi podaří vytáhnout do Zlína, tak si myslím, že Rangers se mi ještě určitě všimnou. A ještě Lukáš Klimeš se tě ptá. Ano, to jsme nečekali. Že bych chtěl vidět, kolik jsi nazbíral bodů a v závorce píše, nemyslím kanadských, to mě budeš muset vysvětlit, během svého působení v New Yorku. Lukáši, bodů bylo přesně nula, protože jsme měli přísný režim a jezdili jsme z hotelu
na zimák a ze zimáku na hotel a byli jsme tak unavení, že jsme na ostatní bodové zápisy neměli, aspoň teda já, žádné pomyšlení. A co tím myslí těma bodovým zápisem? On tím myslí nějaké, jak bych to řekl, sexuální skóre. A on má nějaký vysoký skóre? On už nemá vysoké skóre, on měl vysoké skóre, než si našel svoji současnou přítelkyni, ze kterého má teďka miminko. Takže od té doby už seká latinu, ale předtím to teda Lukáš sbíral v pohrstech, ty body. A ještě se tě ptá, jestli ty body s tebou v New Yorku sbíral i tvůj velký kamarád Henrik Lundqvist. Co na to říct, no? Nevím, kolik nasbíral Henrik Lundqvist bodů, to jsem nesledoval, nebyli jsme spolu na pokoji, ale potom si myslím, že co já jsem odešel, tak jsem mu přenechal pole působnosti a od té doby se stal v Rangers legendou, takže určitě nasbíral za tu svoji kariéru spoustu tady těch bodů. Dobrý, to je všechno. Takže myslím, že tímhle to můžeme ukončit na děkuji. Takový veselý notě. Každopádně, Romane, děkuji, že jsi udělal čas, že jsi byl hostem našeho podcastu. Doufám, že tě to bavilo, že se ti to tady se mnou líbilo. Jasně, rádo se stalo. A všichni ti přejem, aby se ti samozřejmě dařilo hlavně na ledě, ale i mimo let v rodině a tak dále. A přejem ti do zbytku kariéry a i do života všechno nejlepší. Děkuji, mějte se zatím, naschle. To jsem čekal větší nálože teda. No, nebylo to. Sami jste slyšeli, že Roman je sice srandista, ale taky dokáže zvážnět a o důležitých věcech mluvit s patřičným respektem. Má toho hodně za sebou a já doufám, že ještě v Přerově nebo třeba jinde pár sezon přidá, protože na ledě je pořád nesmírně platný a dobře se na něj kouká. No a až skončí, tak si konečně bude moct spravit ten svůj notně pošramocený hockey smile. No a mně už nezbývá, než vám poděkovat za pozornost a rozloučit se. Sledujte náš Instagramový profil, dál mi pište a reagujte na příspěvky a hlavně už jsem jednou říkal, že se mi nemáte bát ve zprávách tykat, protože já rovnou všem odpovídám na tykačku. No a sledujte taky web hokej.cz, který přináší spoustu zajímavého obsahu, i když se zrovna hokej nehraje. No a nezapomeňte, že první liga je taky liga.